Dobrý den, jmenuji se Vlastimil Raška, jsem z kanceláře Remax Alfa a dnes bych vám velmi rád představil stavbu tohoto precizně zpracovaného rodinného domu v obci Sibřina, okres Praha Východ. Pojďme se na něj podívat. Tak co tomu říkáte? Za mě je moc krásný rodinný dům, kde najdete úžasné bydlení pro vaši rodinu, pro vaše děti. Jestli se vám tato nabídka líbí, neváhejte mě kontaktovat a domluvíme si osobní prohlídku. Moc se na vás těším. Děkuji.